Strana 26. Před prvním cvičením je žlutý rámeček. Když si ho prohlížím, upoutala mě dvě slova. Náleží, nenáleží. Co komu, kam bude náležet nebo nenáležit. Dívám se na video a tady si to ukážeme. Tak, čtverec, čtverec A, B, C, D a vidím zde ještě bod S, bod T a bod U. Co s nimi? Body, které náleží čtverci, tak které to jsou? čtverec se zvýrazil modře a body, které náleží čtverci, se mě červeně zvýrazňují. Takže začali jsme vrcholy čtverce. A, B, C, D, ty náleží čtverci. Bod S, který je uvnitř čtverce. No a bod T, který leží na straně čtverce. To jsou všechny body, které náleží čtverci. Bod, který nenáleží čtverci, je bod U, který leží úplně mimo. Takže to jsme si ukázali, které body náleží a nenáleží čtverci. A teď vidím obdelník, obdelník E, F, G, H, bod K, bod L a bod M. Tak asi budeme určovat body, které náleží obdelníku. Opět jsou to vrcholy E, F, bod G, bod H čili vrcholy obdelníků, které náleží obdelníku, no a bod K, který leží uvnitř a bod L, který leží na straně. Takže všechny body, které leží uvnitř a na straně, anebo tvoří vrcholy náleží obdelníku a jediný bod, který zde je a nenáleží obdelníku, je bod M. Takže schrneme, které body náleží čtverci nebo obdelníku. To jsou ty, kteří tvoří vrcholy, nebo leží uvnitř, a nebo na stranách. Body, které nenáleží obdelníku nebo čtverci, leží vně toho obdelníku nebo čtverci někde úplně mimo. Rozumíte náležícím a nenáležícím bodům? Já si myslím, že to není nic těžkého.